Oddíl moderní gymnastiky TJ Sokol Horní Jiřetín uspořádal druhou dubnovou sobotu ve sportovní hale na Meziboří již třetí ročník pohárového závodu Jiřetínský dráček. Závodí se v kombinovaném programu a závodíme dneska jenom s jednou sestavičkou a ta je volná sestava a kategorie tady 5. Jsou to věkové kategorie, jsou rozdělený potom, ty závodnice cvičí, začínají bez náčku, potom začínají se švihadlem, s míčema, obručema, stuhy i kužele uvidí tady dneska diváci. Závod za účasti 150 závodnic z 12 oddílů by se nemohl uskutečnit bez podpory města Meziboří a Horního Jiřetína, který pořádající oddíl moderní gymnastiky TJ Sokol Horní Jiřetín navíc podporuje celoročně a rád. Vůbec si nesmírně váží toho, že ten oddíl existuje a že existuje tak úspěšně. Je to asi nejmasovější oddíl sportu v Horním Jiřetíně. Pokud mám dobré informace, tak je tam asi 90 dívek. A ty úspěchy, které sbírají po republice, po kraji, jsou opravdu úctyhodné, takže samozřejmě mají naši plnou podporu, morální, finanční a určitě i do budoucna to tak bude. Jsme moc rádi, že fungují. Obrovské konkurenci závodnic ze všech koutů České republiky se děvčata z pořádajícího oddílu nestratila, když se při závěrečném ceremoniálu nakonec radovala ze zisku jedné zlaté, jedné stříbrné a 3 bronzových medailí. Dneska jsem si udělala sama sebou radost, protože mám dneska narozeniny. Já jsem moc ráda, protože se mi to nikdy jako za tenhle rok nestalo. Nečekala jsem to. Jsem šťastná. Třetí ročník pohárového závodu Jiřetínský dráček pořadatelé opět zvládli na výbornou a byť šlo pouze o přátelský závod, organizace a průběh závodu byly na vysoké úrovni. Já si myslím, že to byl velmi kvalitní závod, zejména pražské závodnice, ty jsou na vysoké úrovni v tom kombinovaném programu a děvčátka z Jiřetína taky se nemusí stydět za svoje výkony. Určitě bych chtěla vyjádřit velikou pochvalu organizátorům, protože ten závod je bravurně připravený a na tomto závodě se vlastně zúčastňují děvčata kombinovaného programu, takže si myslím, že to bylo, že tady nebyla chyba v organizaci. Závod Jiřetínský dráček se konal za veliké účasti závodnic, ale také přihlížejících fanoušků, kteří připravili pro děvčata v hale skvělou atmosféru a ta se jim odvděčila perfektními sportovními výkony.